Já tam nejdu. Já na to nemám. Je to dobrý, začíná na to. Hradec. Škoda. Tak já vlastně teď... Tak Elízo, pojďme na to! Takže potom, kdyby jsme je nedali, tak budeme třeba bodík máme. Jo, jistě. Tak Elízo. Nevadí! Pohoď, málem a směr chytla. To by mohla přestřelit. Jak to udělá hry? Našla na druhou stranu. Elízo v klidu, no co? Kikinko, kikinko. Stará mladá. To je ono. Jak to běžíš, takhle se běží. Ale ona už si to odmakala. Už to odmakala. Myslím, že už mele zposlední. Elízo, teď ho máš. Elízo, máš to. Ty na ní. Nevadí! Ale dá, taky dá. Hneta vymluvit. Koliká to je? Třetí? Třetí. Tři, dva, jedna. Dokončuje třetí. Třetí série. Tady je kejdá Radu. Radka. To bylo lakší, ale taky jiný nezapoučka. To bylo lakší, taky jiný. Pojď! Elíza chytí, pojď! Pojď, babec! Klidu! Máme budíka, babec! Máme! Holky, teď jste dobrý, i tak! Ne, to je dobře, že se podřej. Elízo dá. Nevadí, holky, hlavu vzhůru, stane se! Máme boda, to je dobrý. Ale hrál jste mnoho.
Já se přijdem do jedné, já nechám. Do toho čídeme do šatné. Musím proti jojičky. Tak pojďte jim zatleskat, ne, pojďte. Hezky, dobrý roky! Nedím se hlavu, pojďte, výborně! Krásný bod! Pojďte, dali jste dobře! Perfektní! Vezmete tu deku? Jo, tu deku? Nebo... Já jsem pověd... Tak to je od Lukáše. Jo, tady. Ne, to je Ivanovo. Jo, vlastně Ivanovo, ano. Tady mám tu trošku dobře s tou kopačkou. Nebo ví, že jsou to před náma, ale to nevím.